Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nikol a dneska se podíváme na případ Loren Giddins. Ještě předtím, než začnu, tu změním i můj druhý kanál na slovíčko z Nikol. Já nevím, jestli o něm víte, ale jak tenhle kanál mám zaměřený na krymy, tak na druhém mě poznáte trošku víc jako osobu. Dávám tam například vlogy ze svého života, make-up, holy s oblečením. Prostě pokud byste ode mě chtěli vidět i trošku jinou tvorbu, tak se určitě nezapomeňte kouknout tam. Já vám dám odkaz dolů do popisku videa. A rozhodně nezapomeňte na to, že členové kanálu tady na YouTube a na Patreonu mají přístup k videím kompletně bez reklam a bez cenzury, které se teda bohužel veřejně na YouTube už nevyhneme. Tak jo, já si ale myslím, že teď už můžeme jít na to. Lauren se narodila 18. dubna roku 1984 v americkém Marylandu rodičům Karen a Billovi, kteří měli ještě další dvě dcery, Caitlin a Sáru. Rodina byla vždy úzce spjatá a vyrůstali na takové menší farmičce obklopení zvířaty. Takže měli psy, králíky, krůty nebo kozy. Loren byla velmi společenská a lidé v jejím okolí měli rádi pro její laskavost. Navíc byla člověkem, který se vždycky snažil v ostatních vidět hlavně to dobré a tak pomáhala, jak jenom mohla. Loren měla taky blízko ke sportu. Hrála hokej, softball, nebo běhala. A v roce 2006 úspěšně dokončila univerzitu, kde se zaměřovala na politologii se zaměřením na religionistiku. V roce 2007 Loren potkala muže jménem David a byla to láska na první pohled. Vztah šel tak lehce, že se po docela krátké době plánovali se stěhovat. A plánovali to i hned, jak dokončí Loren studium. David už mimochodem pracoval, byl to firemní právník a byl o dost starší než Loren. Byl mezi nimi věkový rozdíl 20 let, ale i tak to mezi nimi bezproblémově klapalo. Loren chtěla ještě pokračovat a vystudovat práva. A jak řekla, tak taky udělala a v roce 2011 absolvovala právnickou fakultu a ještě jí stačilo dokončit advokátní zkoušky. Její rodiče na ní samozřejmě byli nesmírně pišní, protože věděli, že Loren dokáže všechno, co si zamane. A to, že milovala učení a vzdělávání, brali jako její nejlepší vlastnost. Ve skutečnosti Loren byla první z rodiny, kdo kdy šel na univerzitu, takže si všichni její úspěchy brali velice osobně. Loren byla hodně společenská, pravidelně pořádala společné večeře se svými nejbližšími přáteli, chodila na pravidelném mše do kostela a prostě milovala jakoukoliv socializaci. Kromě školy ale chodila i na stáže do advokátních kanceláří tak, aby se na budoucnost nepřipravovala jenom teoreticky, ale i prakticky. Velké plus bylo i to, že navázala další kontakty a pohybovala se samozřejmě o to víc mezi lidmi, což víme, že takhle se Loren cítila jako ryba ve vodě. Ve společnosti Loren dokonce zavedla tzv. růžové středy, kdy se odsouhlasilo, že ve středu se nemusí chodit do práce ve formálním oblečení a navíc byla doporučovaná, jak název napovídá růžová barva. Ta patřila mimochodem mezi Loreniny oblíbené. Loren si pořídila ještě malého psa jménem Butterbean, kterého měla vždycky u sebe a brala ho jako nejlepšího kamaráda. Loren měla velké plány. Po dokončení školy se, jak jsem říkala, plánovala vrátit nejprve do rodného města na svatbu své sestry Caitlin, v rámci čehož chtěli všichni zároveň oslavit i to, že Loren ukončila školu. Potom chtěla strávit zbytek léta s Davidem, no a potom měla v plánu přípravu na advokátní zkoušky, po kterých by se přestěhovala. Svatba tenkrát proběhla v pořádku, Loren tam byla jako družička a všichni si společný čas užili. Jakmile ale bylo po oslavách, Loren se začala soustředit opět na sebe a na dokončení zkoušek tak, aby se potom mohla přestěhovat do Atlanty a začít nový život se svým přítelem. To si, jak už jsem řekla, slibovali docela dlouho, takže na to oba dva byli natěšení. 24. června tedy Loren dala přátelům i rodině vědět, že na pár dní bude offline, protože se prostě chce soustředit na zkoušky s čistou hlavou a bez toho aniž by jí někdo nebo něco vyrušovalo. Dokonce tenkrát nechala svého psa u rodičů, aby měla čistou hlavu a mohla se nerušeně soustředit. V tomto případu ale kromě Loren bude hrát roli ještě jedno jméno. A to je muž jménem Steven McDaniel. Ten se narodil 9. září roku 1985. V dětství chodil do kostela v Atlantě, kam chodil zpívat se sborem. Steven vždycky vyčníval stejně jako Loren ve vzdělávání, což bylo jeho velké hobby. Chtěl se neustále posouvat a získal tenkrát dokonce i stipendium na univerzitě, kde studoval obchod, odkud potom přestoupil na právnickou fakultu. Jak byl Steven mezi vrstevníky vždycky průměrný a nijak nevyčníval, jak stárl, začal přeci jenom projevovat pár vlastností, s kterými byl později dost spojovaný. Jeho spolubydlící na koleji o něm řekl, že měl docela divné záliby a sem tam ho napadaly hodně divné věci. Jakože si třeba nechal narůst nechty nebo se prostě přestal sprchovat, byl až posedlý tématem zombie apokalypsy. A tohle téma ho zajímalo natolik, že prostě nebyl schopný mluvit o ničem jiném. Bral ale jenom odpovědi, které mu přišly v pořádku. Takže když v jednu chvíli někdo odpověděl, že by se prostě na začátku apokalipsy nechal hned kousnout, protože by stejně nevěřil tomu, že by situaci dlouhodobě zvládl, tak to Steve strašně naštvalo. Prostě se otočil na místě a odešel. Protože podle něho takové řešení prostě nebylo přijatelné. Dokonce, když se mu někdo nelíbil, tak na něho začal Steven prostě sičet. Byl vždycky braný jako hodně specifický člověk, prý si vytahoval volné vlasy, které se mu uvolnili a vypadly, takže si prostě projížděl prsty mezi vlasy a z těch, které vypadly, potom smotával kuličky a pokládal si je na stůl. Taky měl extrémně nízké sebevědomí a velmi špatnou hygienu, což z největší pravděpodobností bylo právě navázané na sebe. Stevna ale ostatní v okolí jakž takž brali, protože co mu nemohli odepřít byla jeho inteligence. On sám, jak jsem řekla, studoval práva, měl dobrý rozhled, a tak jeho povaha byla vždycky určitým způsobem přijímaná s tím, že je prostě jenom svůj nebo specifický. Tenhle příběh je ale primárně o Loren a asi vás zajímá, jak se tihle dva seznámili. Lorenz znala Stevena ze školy, protože oni tenkrát chodili na stejnou fakultu a ještě k tomu žili víceméně hned vedle sebe. Víc toho ale společného neměli, nebyli přátelé a nikdy mezi nimi nebylo moc interakcí. V konečném důsledku byli ale oba kompletně jiní, měli jiné záliby i vlastnosti, takže je jako lidi vlastně nic moc nespojovalo. Loren ale se Stevenem obecně neměla žádný problém, takže když se potkali na ulici, normálně se pozdravili, ale víc si sebe nevšímali. Když lidé v okolí o Stevenovi mluvili, Loren se ho prý vždycky zastávala s tím, že je prostě svůj, neměla ráda pomluvy a i když věděla, že je Steven mírně řečeno jiný, brala ho jako součást sousedství, někoho, kdo vlastně nikomu v okolí neublížuje, kdo nikoho v okolí negativně neovlivňuje, jenom si tak nějak žije po svém a s tím vlastně neměla sebe menší problém. Bylo 29. června roku 2011, kdy den začal kamarádkou Loren, Katie. Ta cítila, že něco není v pořádku, protože v tu chvíli se jí Loren už nějaké čtyři dny neozvala. A to u ní nebylo normální. S Katie byli víceméně v každodenním kontaktu. A i když Loren teda dopředu upozorňovala, že nebude online, Katie se nezdálo, že by za těch pár dní neměla ani minutu na to, aby se jí ozvala. Katie tedy kontaktovala rodinu a kamarády Loren a ti Katie řekli, že Loren viděli naposledy v sobotu ráno. I sestra Loren, Caitlin, řekla, že už je to vlastně skoro týden, kdy ji Loren neodepsala na zprávy. A to byli schopni říct i ostatní členové rodiny. Nikdo to vlastně do té doby ale neřešil proto, že Loren se připravovala na ty zkoušky a sama říkala, že nebude online. Takže si prostě mysleli, že chce klid a chce se v pohodě soustředit a připravovat se. Dokonce ani David do té doby nijak nestresoval, i když jeho poslední kontakt s Loren byl z 25. června. Měli ale jednotlivě pocit, že Loren prostě neodepisuje zrovna jim. Jakmile se jich ale sešlo víc, tak už jim přišlo divné, že Loren není v kontaktu absolutně s nikým. Caitlin tedy zvedla telefon a zavolala další kamarádce Loren Ashley. Ta bydlela víceméně hned vedle Loren, takže jí tenkrát požádala, aby se zvedla a šla Loren zaklepat na dveře. Ashley se teda hned zvedla, zaklepala ale nikdo ji neotevřel, i když auto Loren bylo na parkovišti před domem. Ashley ale věděla, kde Loren nechávala náhradní klíč od hlavních dveří a tak pro něho zašla. Zavolala další přátele a společně všichni vešli do bytu. Byt byl ale prázdný a po Loren nebylo ani stopy. Kamarádi ale našli spoustu věcí, které by očekávali, že by měla u sebe, kdyby odešla z bytu. Takže našli například její telefon, který byl vybitý. Takže ano, potenciálně by si mohla doma telefon nechat nebo zapomenout. Na druhou stranu, pokud byl vybitý, tak by se dalo předpokládat, že Loren doma nebyla už několik dní. Doma byly ale i její klíče, kabelka nebo notebook. Přátelé tedy dali její telefon na nabíječku, aby zjistili, s kým byla naposledy v kontaktu a jak je to dlouho, kdy si s někým psala. Doufali, že se třeba její telefon vybil na poslední chvíli a Loren třeba měla nějaké plány, takže si ho prostě jenom nechala doma a nic se neděje. Na dveřích ani v bytě nebyly žádné známky, které by nasvědčovaly, že by se někdo snažil dostat dovnitř, takže to prostě působilo tak, že Loren jenom tak sama z bytu odešla. Když ale její telefon zapli, zjistili, že naposledy posílala SMS-ku 4 dny zpátky. V tom se ve dveřích objevil Steven, který slyšel z na bytu hluk a hned se nabídl, jestli může jakkoliv pomoct. Nad tím se popravdě všichni pozastavili, protože Steven byl většinou vykolejený i z toho, že měl někoho na ulici pozdravit. Nikdy se nesocializoval, takže to, že najednou sám přišel a chtěl pomáhat, i když se vlastně nevědělo, co se stalo, bylo dost divné. Na druhou stranu si říkali, že přece jenom byli se Stevenem sousedé, takže je asi logické, že když slyšel, že se v jejím bytě něco děje, tak se přišel podívat co. Z Loren se znal od vidění, takže mu na ní prostě mohlo záležet. Přátelé se ale i tak samozřejmě primárně soustředili ne na Stevena, ale na Loren. A když oni neměli žádné informace, kontaktovali policii a tam celou věc nahlásili. Do bytu tedy víceméně i hned přijeli dva důstojníci, kterým bylo jasné, že Loren už pravděpodobně nebude doma více jak 24 hodin. V té době se dobytu bytu sjeli známí kamarádi David i spoustu dobrovolníků, kteří se domluvili na konkrétních rajonech a začali obcházet okolí a hledat cokoliv, co by případu pomohlo. Už na druhý den byl v bytě celý tým vyšetřovatelů, ale jeden z nich si docela rychle všiml podivného a hodně specifického zápachu, který si byl hned schopný přiřadit. Tohle už ve své kariéře zažil a bylo mu jasné, že jde o rozklad. Za tímto zápachem se tedy s ostatními policisty vydali a došli až k popelnicím před domem. Když je otevřeli, bohužel byli hned schopní vidět pozůstatky v igelitových pytlích. Nebylo poznat, jestli jde o Loren, ale samozřejmě si to logicky policie hned propojila a myslela si, že jejich nález bude mít s případem co dočinění. Obsah igelitových tašek se samozřejmě hned zaslal na rozbor a bohužel se tedy brzy zjistilo, že se doopravdy našla Loren. V tomto případu hrálo roli obrovské štěstí, protože ten den se měly popelnice vyvážet, takže kdyby si bývala Katie nevšimla toho, že je neaktivita Loren divná a nezačala všechno i hned řešit, pravděpodobně by se už nikdy nenašla. Díky tomu, že se k bytu ale silo tenkrát tolik lidí, se tenkrát popelářské auto nemohlo dostat k popelnicím, takže tam tašky zůstaly. Policie tedy začala dohledávat na elektronických zařízeních historii toho, co v poslední dny Loren dělala a s kým mluvila. Našli e-mail z 25. června, kde psala, že si myslí, že se jí možná někdo snažil zhruba dva dny naspátek dostat do bytu. V posledních dnech dokonce Loren řekla kamarádce, že má divný pocit, jako by snad někdo v jejím bytě byl, protože nacházela pár věcí na místech, kam si nepamatuje, že by je sama dávala. Pár dní v bytě nebyla, a tak si ale nebyla jistá, jestli je tam ve spěchu třeba nějakým způsobem nemohla zasunout sama cokoliv, protože v bytě nic nechybělo, nic nezmizelo. Policie taky byla schopná dohledat Loren na kamerových záznamech u drive-thru v rychlém občerstvení, kde byla o půl sedmé večer 25. června. Potom se ale vrátila do bytu. Takže policie přinesla luminol, který by mohl odhalit, jestli se vše stalo přímo v jejím bytě. A její byt prý přímo zářil, protože všude byly zbytky po červené tekutině, byly poskvrněné stěny v koupelně nad vanou a ve vaně byly na bocích takové dlouhé škrábance. Policie tedy měla teorii, že právě osud Loren byl spečetěn na tomto místě, a tak nechali vysadit celou vanu ze země a odvezli ji na další analýzu. Nebude asi překvapením, že Steven byl samozřejmě jedním z prvních, o kterého se policie začala zajímat. Protože chtěli projít všechny okolní byty sousedů a Steven byl jediný, který prohlídku bytu odmítl. Tenkrát říkal, že si chce prostě chránit svůj osobní prostor a navíc policií tenkrát k bytu Stevena zavedli i služební psy, což jim přišlo divné. Policie si se všemi sousedy o Loren promluvila, ale tenkrát jim neřekli, že už byla taky nalezena. S tím, že pokud sousedí nebudou vědět veškeré informace a to, že už Loren není pomoci, třeba budou sami aktivní a dopomůžou k vyřešení případu. Ještě ten stejný den Steven šel a poskytl rozhovor do místní spravodajské stanice. Mluvil tam o tom, jak je Loren skvělá osoba a že na dveřích neviděl žádné známky po tom, že by se jí někdo snažil dostat do bytu. Takže řekl, že jeho teorie je ta, že si šla prostě zaběhat a něco se stalo venku. Nejspíš ji třeba někdo vzal. V tu chvíli ale reportérka Stevenovi oznámila, že Loren ve skutečnosti už ale byla nalezená a v tom Steven stuhl a přestal odpovídat. Dokonce se ho reportérka musela zeptat, jestli je v pořádku a nepotřebuje nějak pomoct. A on jí na to řekl, že si bude muset sednout. A všechno z toho, jeho nenahraná reakce, byla přímo v televizi. Potom se ale Steven vrátil, vypadal velmi emočně a říkal, že nechápe, jak to někdo tak skvělé ženě jako Loren mohl udělat. Lorenín táta byl samozřejmě hned dojel, aby identifikoval svou dceru. A v tu chvíli mu vyšetřovatelé museli říct, že toho ve skutečnosti vlastně není moc, co by se pohledem dalo identifikovat. Protože víme, že se tenkrát našli jenom části. Steven byl tehdy hned převezený na výslech, protože ani jeho reakci nikdo nepochopil. Jak jsem říkala, z Lorencí nikdy blízcí nebyli. Steven ale víceméně nic neřekl a skoro na všechno odpovídal tak, že prostě neví. Tenhle výslech trval až do dalšího dne, do 1. července, kdy se mezi tím prohledával i byt Stevena. A tehdy mu policie na rovinu řekla, že teď má tu možnost se přiznat a má tu možnost do té doby, než oni reálně něco nenajdou. On ale ani tak nespolupracoval. Tým v jeho bytě v jednu chvíli ale našel ochranu. On ale celou dobu tvrdil, že nikdy s nikým nic neměl, že věří až na intimnosti po svadbě a že je vysoce pobožný, takže jim hned cepla kontrolka. Policie se ho tedy na ochranu zeptala, s tím, že jim to moc nedává smysl a Steven se přiznal, že chodil k sousedům do bytů, mezi tím, co nebyli doma a sem tam si sebou prostě něco odnesl. No a ochrana byla jedna z těch věcí, Díky tomu, že se Steven přiznal ke krádežím, si ho tedy automaticky policie mohla nechat na stanici za mřížemi a v klidu mohli pracovat na případu Loren. V rámci výslechu se Stevena navíc zeptali, jestli by si mohl dát dolů tričko a našli na něm čerstvé škrabance, které nebyl nijak schopný vysvětlit. Policie v té chvíli měla oficiální povolení k prohlídce bytu a tak se tam vrátili s tím, že se podívají víc do detailu No a našli spoustu zásob pro případ zombie apokalipsy. No a netrvalo dlouho, dokud nezačali nacházet různá pojítka mezi ním a Loren. Vyšlo najevo, že Stevený delší dobu sledoval. Doma měl stovky jejich fotek, její prádlo. A když se policie podívala do jeho notebooku, tak zjistila, že dlouhodobě sledoval i její sociální sítě. Doma měl i kameru na selfie-tyči, kterou protahoval k oknu tak, aby si byl schopný Loren natočit. V historii vyhledávání taky neměl zrovna nejlepší věci, protože si tenkrát hledal na stránkách pro dospělé například činy na spících dívkách a dokonce přímo vyhledával jméno Loren v souvislosti s fotkami, na kterých by mohla být odhalena. Tenkrát měl i zhotovené klíčky ke všem bytům v domě. V minulosti se podle všeho Loren přiznal, že se mu líbí, a ona ho odmítla. Mezitím sám chodil na různá diskuzní fóra, kde psal o tom, jaký má negativní postoj k ženám, protože ho odmítají. Policie do bytu přivedla i psovoda a pes i hned zavedl policii do jeho ložnice a do koupelny. Takže se opět dalo očekávat, že na těchto místech byla Loren. Na další den, 2. července, policie ve skříni našla pilku, na které bylo samozřejmě DNA Loren. A později bylo také od nalezeno balení, v týdny policii kontaktoval bývalý spolubydlící Stevena s tím, že se mu v jednu chvíli Steven otevřel a řekl mu, že ví, jak udělat hodně špatnou věc tak, aby mu prošla a nikdo ho nechytil. Měl všechno promyšlené do konkrétních detailů tak, že by jako první použil form, udělal všechno, co chtěl, potom použil pilku a zbytky poházel po lese, protože mu bylo jasné, že policie všechno nedohledá. Chloroform. Často udával jako látku, kterou by použil. A v jednu chvíli se jeden jeho známý začal chlubit, tím, že je přeci o hodně větší než Steven. On mu ale řekl, že se konfrontace pomocí látky prostě vyhne. Tenhle muž se potom začal smát. Myslel si, že si Steven dělá srandu, a tak řekl, že asi začne spát se zamknutými dveřmi. No a v tom mu Steven ukázal, jak se do půl minuty zvládne dostat dovnitř, i kdyby byly dveře zamčené. Steven se o své teorii často rozepisoval i online a psal, co by dělal, kdyby ho policie vzala na výslech. Že by seděl beze slova a neprojevil jedinou emoci a díval se prostě do blba. Podle jeho slov by předpokládal, že by mu policie ukázala nějakou fotku buď to onoho člověka nebo nějakého jeho rodinného příslušníka. A i pro takové situace měl Steven vymyšlený postup. Na fórech psal, že by zatřásl hlavou z jedné strany na druhou a snažil se vypadat zmateně a rychle mrkat, aby si policie myslela, že neví o co jde. Potom by se začal vyptávat, co se děje a předstírat, že si nic nepamatuje a o ničem vlastně neví takže všechno měl promyšlené do sebe menšího detailu. Dokonce se lidí v okolí kromě tématiky zombie apokalypsy i ptal na to, jaký by byl jejich způsob, co by oni dělali, kdyby chtěli vzít něčí osud do vlastních rukou a nechtěli být chycení. V té době si lidi v okolí prostě mysleli, že je Steven hodně specifický a prostě divný, ale nikdy je nenapadlo, že by se rozhodl takhle reálně sbírat informace a vlastně čerpat inspirací pro reálný čin. 2. srpna policie hned Stevena obvinila z činu prvního stupně, protože v té chvíli bylo dostatek důkazů, aby neměli sebe menší důvod pochybovat o tom, že zatím nestál on. Steven s obviněním nesouhlasil a tvrdil, že je nevinný a za něho se dost hlasitě postavili tenkrát i jeho rodiče. Stevenova máma Glenda říkala, že někdo nahlásil divného muže, postávajícího před bytem Loren jenom pár dní před osudným dnem. A podle ní to měl být dostatečný důkaz o tom, že v tom má prsty někdo jiný a policie se celou věc snaží zhodit jenom na Stevena, který se jim do příběhu hodí jako někdo, kdo je prostě jiný a nešli mu sociální interakce. Steven říkal, že z nemá absolutně nic společného a vlastně bylo až děsivé, jak se choval úplně stejně, jak tenkrát popisoval na internetu na těch fórech. Šel prostě krok po kroku. 7. srpna o týden později se konalo poslední rozloučení z Loren. A to, i když se teda nepodařila plně dohledat. Přišly stovky lidí, kteří ji znali a spoustu lidí tam promlouvalo o tom, jakým skvělým člověkem byla. A tehdy se všichni loučili alespoň s ní jako s člověkem nebo s její duší. 23. srpna roku 2011 byl Steven navíc ještě obviněn ze sedmi případů nevhodného chování na nezlepšení. Protože policie v průběhu vyšetřování na flešce našla dost filmů s takto nevhodnou tématikou. A dokonce Steven měl zakoupené knížky, které v sobě měly příběhy, hodně podobné tomu Loren, víceméně s totožným koncem. Stevena dokonce tenkrát zažalovala přímo rodina Loren, ale i přesto všechno, co se na něho za pouhý měsíc nakupilo. Steven prostě odmítal jakkoliv spolupracovat nebo poskytnout údaje o tom, kde jsou části, které se policií do té doby ještě nepodařilo dohledat. Dokonce za celou tu dobu neprojevil ani špetku lítosti, po několik let obě dvě strany průběh soudu protahovali co nejvíc to šlo, s tím, že potřebují víc času na to, aby se našly důkazy a třeba ty zbytky. K tomu v roce 2013 rodina Loren požádala soud o to, aby se nebral pro vna v potaz ten nejvyšší trest, kdyby mu sáhli na život. Jednoduše prý proto, že Loren tyhle způsoby trestů sama odsuzovala a nechtěla by to. To byl ale pro obžalobu problém, protože se většinou zmiňuje to, že budou žádat o nejvyšší trest, aby obžalovaného nějakým způsobem vylekali a on tak měl důvod začít spolupracovat. Dostáváme se do roku 2014, kdy se rozhodlo, že Steven nebude obviněný za držení těch filmů, a za to, že se dostával k sousedům dobytů bez jejich svolení, výměnou za jeho spolupráci. A tehdy týden před svým soudem se Steven konečně přiznal k tomu, že vzal osud Loren do vlastních rukou a následně se zbavil i všeho, co se policii nepodařilo najít. Steven měl tedy ještě jednu podmínku, a to byl fakt, že se nepůjde k veřejnému soudu a on nebude veřejně vystavený. Steven ale v rámci dohody sdělil veškeré detaily osudného dne. Víme, že večer 25. Loren poslala e-mail přítelovi Davidovi a potom si šla normálně lehnout. To ale nevěděla, že si ji Steven fotil a točil. 26. června roku 2011, kolem čtvrté ráno se Steven oblékl do černého oblečení a vešel do bytu Loren, ke kterému měl klíč, stejně tak jako k ostatním bytům v domě. Byl vybavený rukavicemi a maskou. Chvíli se jenom tak díval, jak Loren spí a když přistoupil, zavrzala podlaha a Loren se zbudila. No a samozřejmě na něho začala mluvit a začala mu říkat, aby odešel. No a Steven přiskočil a obmotal jí ruce kolem Lorence v průběhu konfrontace podařilo Stevenovi stáhnout masku a tak začala řvát přímo na něho, ať přestane. Podle Stevna všechno probíhalo zhruba 15 minut, dokud nebylo po všem a v tom mu pomohlo i to, že v rámci konfrontace se Loren zapříčili nohy do postele a tak nebylo moc způsobů, jak by mohla utéct nebo se panit. Potom přešel z Loren do koupelny a pak se vrátil domů, sedl si k notebooku a prostě byl celý den na internetu. Jeho plán byl totiž ten, že se vrátí večer na 27. června. Tak udělal s pilou a práci dokončil. Vše, co zbylo, poházel do pytlů na odpadky a různých igelitových tašek, prošel si město a všechno naházel do různých odpadkových košů a popelnic. Jako poslední přišel k té popelnici u domu, to bylo mimochodem zase až na další den 28., a tak vyhodil tu tašku, kterou později našla policie. Podle něho ale nic dopředu rozhodně neplánoval. Prostě se jenom tak přišel kouknout a všechno se seběhlo jenom kvůli tomu, že špatně došlápl na podlahu a Loren se zbudila. Ale ani před činem, ani po něm s ní prý rozhodně neměl žádné intimnosti. To si popravdě myslela i obžaloba, protože Loren měla na sobě pořád růžové pyžamo ve chvíli, kdy tyhle konkrétní části byly nalezeny. To, co se stalo, ale rozhodně podle svých slov Steven v plánu neměl. Sám říkal, že je pro něho strašně těžké vysvětlit jeho činy. Prý sám ví a dokáže rozeznat rozdíl mezi dobrým a špatným a i když se to nemusí zdát, tak má hodnoty a morálku. V jednu chvíli prý sám Steven dokázal být tak přesvědčivý, že i jeho vlastní právníci byli překvapení, když se přiznal, protože si do té chvíle vážně mysleli, že nic neudělal a je nevinný. Steven výměnou za spolupráci taky rovnou odsouhlasil to, že dostane trest odnětí svobody v délce minimálně 30 let až do životí s možností předčasného propuštění. V únoru roku 2018 ale došlo k obrovské změně, protože Steven přišel s novinkou, začal tvrdit, že je ve skutečnosti celou dobu nevinný a nic za ty poslední roky by se nemělo počítat. Protože v minulosti prostě nebyl správně informovaný o svých právech a neznal je, a to i když sám studoval právnickou fakultu, a tím pádem se pokusil odvolat. Každopádně dál řekl, že už nevěří svým právníkům a opět, jelikož práva sám studoval, tak se rozhodl, že se bude dál obhajovat sám a že předvolá svoje bývalé právníky, aby svědčili o tom, že ho donutili, aby se tenkrát přiznal. Jeden z o něch právníků, Floyd Buffert, ale udělal přesný opak toho, co Steven očekával a řekl, že jim Steven tenkrát dal konkrétní a velmi detailní popis toho, co udělal a že jim řekl, že dokonce některé části spláchl do a že on sám nepochybuje o tom, že to ve skutečnosti doopravdy provedl. Takže samozřejmě, že Stevenu v pokus o odvolání byl zamítnut. Steven bude moct zažádat o předčasné propuštění nejdřív v roce 2041, ale okresní prokurátor se k celé situaci vyjádřil s tím, že on sám si myslí, že Steven světlo světa už nikdy neuvidí. Steven později vydal prohlášení, v kterém uváděl, že vlastně neví, proč to udělal, ale že ví, že každý každičký den od jeho činu toho litoval a truchlil. Že sám ví, že si nezaslouží odpuštění. Rodina Loren po uzavření celého případu vytvořila ve spolupráci s její vysokou školou jejím jménem speciální stipendium, tak aby pomohli studentům, kteří nemají na vzdělávání dostatek peněz. A tak se z tohohle činu snažili vykřesat aspoň něco dobrého. Chtěli, aby i studenti z méně finančně stabilních rodin mohli jít za svými sny tak, jak si za nimi šla Loren. Mimochodem David, přítel Loren, později řekl, že celou tu dobu plánoval svou přítelkyni požádat o ruku a už dokonce věděl, že by to udělal do konce roku, jenom čekal na to, až se po zkouškách sestěhují. Steven se dál snažil odvolat po každé, když měl tu možnost a vyžadoval nové a nové soudy a přeskoumání. A mimochodem se znovu odvolal v roce 2022, ale o rok později mu byla žádost zase zamítnuta. No a to bude za mě pro dnešek všechno. Já si moc ráda vyslechnu, co si o dnešním případu myslíte. Takhle. Za mě tam bylo spoustu věcí, u kterých mělo Steve novo okolí asi začít dávat pozor na to, kým vlastně je. Ale na druhou stranu já chápu, že ve chvíli, kdy jste třeba se známými a bavíte se, pijete, a někdo začne řešit trošku méně obvyklá témata, například třeba zombie apokalypsu, to v tu chvíli asi berete s určitým nadhledem a prostě vás nenapadne, že by to někdo mohl brát reálně vážně. Na druhou stranu můžeme být rádi, že byl Steven tak povýšený, protože v konečném důsledku sám hodně dopomohl k tomu, aby se případ vyřešil. Bůh ví, jestli by byl v hledáčku policie, pokud by on sám tenkrát nepřišel jako jeden z prvních dobytu, nebo pokud by třeba nešel dát ten rozhovor. Jak jsem ale řekla, já si moc ráda vyslechnu i vaše názory. A takhle nakonec určitě nezapomeňte dát odběr kanálu, pokud ho ještě nemáte, kliknout na zvoneček, nebo mi třeba napsat komentář na podporu algoritmu tak, abychom se tady co nejvíce rozrostli. Stačí napsat maličkost jako třeba smajlíka. Tahle forma podpory vás nic nestojí a mě to pomůže a hlavně mi to udělá obrovskou radost. Já vám děkuju, že jste se se mnou dneska dostali až na konec videa a budu se těšit u toho dalšího. Mějte se krásně a ahoj!